Tak jo, vážení a milí, já vás vítám. Doufám, že tady vydržíte se mnou a že budete taky trošku psát dneska výjimečně. Pardon, že to trvalo tak dlouho, ale ten stream se na YouTube trošku protáhl. Protože tam byli manželé, kteří hráli, nejdřív umřela. Jo, jo, nejdřív umřela jeho matka. teda jeho žena. A potom umřel nakonec on. Třetí odešel Macek. PUBG Lite, samozřejmě můžete se podívat na ten stream. Nenutím vás, upozorňuji, že ovlivnit jsem nemohl na tom koderu vůbec nic. Ani šum, ani zvuk, takže to běželo přes to, co to běželo. A je možné streamovat. Je možné streamovat normálně přes emulátor. Jen není možné úplně všecko vychytat, každá ta aplikace má něco jiného. A já se jdu dneska vrhnout na to, abych měl materiál na stavbu, hlavně, já tady to už můžu dát pryč. Na stavbu, tak, se přepnu. Na stavbu tady náměstí a taky jste hlasovali o to tamhle vzadu, jak bydlím na ty hoře. Abych dostavil základy. Pokud jste neviděli stěžejní scénu, třeba z úterka, to bylo taky výjimečně, dneska je to taky výjimečně, a možná, že to budu praktikovat častějíc, tak budu, tak jako natěžit si materiály, nebo tak něco předpřipravit. Uvidím ještě, jestli to bude možné, podle času a tak dál a tak dál. Tak. Kdybych třeba těšil se, a že vy byste mohli klidně psát nebo něco podotknout, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo, můžeme třeba něco rozebrat. Ohledně těch apek, to jsou na mobily, ježiš, já jsem se koukal na svý kalhoty. Tak, některé jsou více funkční a některé potřebují více vlastně upload, více datového toku. Některé zpracovávají a kódují a jsou synchronní s YouTubem, což je super na jednu stranu. Jo, to synchronní myslím tím, že ta kvalita prostě je tak nějak stálá a některé ty aplikace to nezvládají. Některé mají chat aktivní, že se vám, sice tam máte třeba chat, že se vám zobrazí. A některé mají sice chat, ale že se ten chat nezobrazí. Takže jinak, co mě tady čeká, dám jsem ještě po streamu lehce kopnul, předpřipravil jsem si, jak bude vypadat ten kruh. A to jsou ty dva další, tady bude ještě jeden kruh, pak by měl být tady kruh a nejspíš ještě tady. By to vycházelo na těch 6-8 kruhů. A celkově vlastně od prvního kruhu, který začíná tady, to je... Ne, to je tenhle ten, jsem to myslím počítal, tak to bude 60, nebo tady toho kruhu to bude tam 60, teďka nevím, já se jdu podívat. Jo, tak to bude 60 tamhle. To bude úplně výchozí. Krajní kruh, jo. Děkuji, že hlasujete v anketách, je to docela důležitý, abyste hlasovali. Já se tady musím někde vysypat a jít domů, udělat sekírky a tady je bordel čestá. Tak. A dřevo je z druhé strany. Říkám to dobře. Ne, to bylo dřevo, bylo tady. Jo. Tak tady dáme Darkwood, i slabý, i schody. Světlý, oak. Takže budu nejspíše možná jenom kácet stromy. Možná, že budu... Děkuji moc krát za follow další vám všem. A přeji vám stejně ještě zpětně krásný večír. Proč se zmiňuji o těch aplikacích? Protože je možné
streamovat takhle, pokud máte počítač a nemáte na to zařízení, které vám to utáhne, to se může stát. Třeba mobil, že vám to nechce skodovat a začne vám to sekat a všelijaký věci a začne vám vařit v podstatě i baterie, i procesor. Tak, krumpáče si nechám. Tak je takováhle alternativa, akorát je potřeba najít správný ten koder, že jo, takže lopatky si vezmu, hlínu tady. Hlínu, já jsem dával hlínu, no to jedno. Tohle to teda dám pryč, to dám tam do těch beden, jak mají být. Máme bordelovku. Nějaký dřevo si tady necháme, aby jsme mohli dělat různé věci. Tam jsou. Tak jo. A Mácek asi bude přestavovat ten svůj domeček. Teď schválně zeptám, co dělá. Co děláš? Teď. Snad odpoví, ono i to občas trošku jako zabrzdí se asi. Tak, tady je všecko, co potřebuju. Tu hlínu asi nechám v té první bordelovce. A tady ještě oak, tenhle oak vezmu, super, tam hodím. Koblo tady dám taky. Vím, že přijde creeper za bílýho dne. Už se může tady stát. Tak, ale já to asi nemám co, proč bych to měl ukládat, že jo? Jinak dneska jedu přes OBS, tak by to mělo být, mělo by se to srovnávat. Neměl by to být takový problém. Díky moc krát za follow. CS, nechtěl bys si někdy zahrát se mnou na serveru? No pokud máš Bedrock verzi, tak to problém, v tom problém nevidím. Ahoj a děkuju. Jako rozhodně se můžeme podívat klidně i k vám, že jo? Mně to takhle funguje. Já to dal do špatné bedny. A to bude těma volbama. Přeju ti krásný večer jinak. A pokud hraješ něco jiného, stačí se domluvit. Napsat na Discord, tam můžete psát svoje otázky, nějaké náměty a tak dál. Podle Instagramu. Těch možností je, nebo na Faceu. Nebo i dokonce na Twitteru. Tak. Já si jdu udělat lopatky ne, sekírky nějaký zatím. To bude stačit, nějaký dřevo mám. Kupec asi vytáhnu. Tyčky nechci. Jo, hlín, ještě odložím tohle. Toto a vypeču si to maso. Tak, teď už to snad všecko bude dobrý. Takže asi takhle, jo? A saky. Ale platí u mě jedno pravidlo. Nejdřív povinnosti, potom zábava a relax, víš? Jo? To jsem nedomyslel. Ne, hoří jablko? Ano, ve skutečnosti hoří, ale chvíli mu to trvá. To bude stačit na to vypečení, to nevadí. Jinak to tam jenom posmrdí. Tak, tenhle ten celý les, sice dneska nepokácím, nebudu mít tolik materiálu, ale nevadí, ty počkám fakt na to maso. Jo a meč, nebo si meč. Tak, na rozbitej tady nechám. Takže asi takhle. Nevidím v tom problém. Nejdřív teda půjdu pokácet nějaký strom. Bohužel moje streamy jsou omezené na 200 kB za sekundu, tak s tím moc se nenadělám. Občas je to fakt, že bych tomu kódování dal, jak se říká, za uši. No vidíš, ty jsi mi to potvrdil. Jednoho obchodníka jsme zabili, co ty? Zase emeraldy, tak ty půjdeš taky, hochu. Pojď sem. Tak. Fuj. Tak kůže se hodí, tohle se hodí taky, akorát mi to bude teďka překážet. Já jsem kácel ten strom, nemám rád levitační stromy. A co pak stavíš za stavbě, jestli se můžu zeptat?
jestli máš nějaký server, klasicky třeba přes nějaký free, anebo přes omlet, se dá. Na omletu jsem, takže bych se tě tam našel. Mě mít pak ve Friends. Oni hostujou servery vlastně v podstatě. Ale kdo to tady zasadil, to nevyroste. A tím taky přemýšlím, že bych takhle pro diváky, že bychom se slejzali na jednom serveru. Dělali tam blbosti, nebo já nevím. Ale všecko se nedá stíhat, že? Macek mi neodepsal. Jo, tak jsem měl pravdu. Tak dělej. Dělej, předělej tu psí boudu. The fuck, tak. Já tohle si tady nechám. Určitě to bude až někde nahoře, já jsem to měl vzít ze zhora. Dobrý, to vypadá, že je všecko. Chodíme spát. Jo. Tak. Já bych si měl k sobě přitáhnout tu postel, co je tamhle u náměstí, abych nemusel tak chodit daleko. A hlavně bych to tady měl začít osvícet, dokud je bílej den, že? Jak říkám já, lepší než žádný stream. Jo, OK, pojď spát, no tak já musím zběhnout ještě to, pak si příští, na příští noc vezmu tu postel tady odsuď. Tu osvítím, teď jsem se netrefil, to je pech. OK. Zase začíná pršet, je to normál. Vážení, pokud máte slabší zařízení, říkám to ještě dneska asi naposled. Klidně si to dejte přes Google Play, přihlašte se tam. Ahoj Tobiáši, vítej, přeju ti krásný večír. A nebudete mít problém se dívat na můj channel. Důvod je ten, když máte černou obrazovku, o tom se zmiňuju, tak vám to nemusí schroustat, vy slyšíte zvuk třeba, ale nemusí vám to schroustat vlastně váš telefon, vaše zařízení. Jo. Takže postel jsem říkal, že si vezmu, to chce zavřít pusu, nebo ti tam nadspůl roubik. Tak, mám ji u sebe, super, můžu ji těžit. Možná, že bych si mohl zapnout, jestli mám nabitý ovladač. Ježíš, tady je materiálu. Může to být vlivem i do načítání a jiných věcí, jo. Já jsem dřív měl odemčenou kvalitu, takže se dala měnit, tak to nebyl problém. Ale Twitch to loknul, protože jsem tady nebyl dlouho aktivní, protože to dělám lopatou. By to tady někdo vyplejsnul? Ten černý dub. Počkat. Mám jednu kůži. Jednu kůži mám, druhou neslíkám. Nezůstanu tady na tom světě sám. Ty byly čtyři u sebe. To je asi každý jiný. Mám tři a kde je ten čtvrtý? Aha, to byl Oak, tak to jo. Dobrá, tady je čtvrtý, fajn. Tak. Tak to jdeme placenou někde tady poblíž, ať nemusím pak běhat. Dobrý. Takže občas bývají pixely, jo, víc s tím prostě moc. Mám se docela dobře, mám dobrou náladu, řekl jsem si, že prostě potřebuju materiál tady na tu stavbu, na tu stavbě, tvoj tady byl,
stavbu náměstí. Trošku mě bolí hlava, jinak v pohodě. Jo, děkuji moc krát za další follow. Přeju ti krásný večer a vám všem. Samozřejmě dneska je to hlavně o kecání, ne o stavbě, jo. Takže asi takhle. Tak. Já budu těžit materiál, vy můžete v klidu psát, já vám budu co nejdřív vám odpovím. Samozřejmě pokud si chcete se mnou něco zahrát, ta možnost tady je, ale do tohohle světa vás bohužel nepustím. Protože už se mi to tolikrát stalo, že jsem o ten svět přišel. Ale pokud mě chcete třeba pozvat na server k sobě, a jak tady zmiňoval Asaki, tak ta možnost tady je. Tak já si tady rozsvítím. A tak dál a tak dál. Na nikoho se nepovyšuju, nikoho nehejtím, každý si musí rozmyslet, co pustí ze svého hudebního nástroje, co má na hlavě. Jinak vážení, zítra teda budu stavět, zítra je pátek, je to naplánovaný. Nemusí stream být v danou hodinu, ale stream prostě bude. Takhle to u mě je, občas mi do toho něco vleze. Takže musím jít třeba něco opravit a tak dál a tak dál. Toho materiálu potřebuji velice, ale velice moc. Náměstí bude 60 kruh, jo. Jsem nikdy nedělal. Základní je 15, tam uprostřed je ten strom. Začíná s tmým a já si asi dám tu postel. Já používám jinou sekíru, tak ji spojím dohromady, že jo. Je možná. Stup tam s tím. Tak, tohle si hodím někde sem. Jak jste se měli vy? Co pak jste dneska dělali? Já jsem dneska pomáhal sousedovi, on se stěhuje. Odnášel jsem mu desky na řezání, on říkal, no to se pořeže, to je v pohodě, to bys viděl, jak to hoří v tom kotli, v těch kamnech. Normálně, já tam pak jdu druhý den, celý se spotím. Sousedka na mě řve, že nahoře nemůže dejchat teplem. A jí odpovím. Jakože jí odpověděl. Sousedko, otevřete si okno, to je úplně jedno. Už vám je teplo. Já tady mrznout nebudu. To je super ten soused. Tak jo. Občas jdu něco opravit i jiného, nebo pomoci. A takhle to má být, že jo. A je pěkná voda, na konce koukám i cígle budou. Tak jo. Pardon, že jsem to takhle pěknul. Tak. Vám, že je všecko v naprostém pořádku. Já nevím, co budu dělat s těma saplingama. Ty tyčky jako to mi nevadí. Ještě se neský... Nechceš to sníst? Ne? Tady máš. Tak pojď. Pokácím co nejvíc tohohle lesu. Jo. Takhle. A pak budu brečet později. Já musím tak daleko pro stromy. Nemusím se sbírat, pardon, mám sucho trošku v puse a i saplingy. Mohu zase posvítit, že jo. Tak, je tady moc šero. Vážení, já si musím poupravit něco. Tak, stavím si to takhle, ať vidět jak chci. To by mohlo být dobrý. Mikrofon upraven. Tady popraven. Ještě malinko. Tak, dobrý. A jdem. Jak to vypadá s dnem? Za chvíli bude noc.
Je docela velký. Tak, tam jsem nechtěl, pil jsem, takže jsem neviděl. Jejk. Samozřejmě nemám tady džungli. Někde tady mám dokonce i... Vám pak ukážu na slimy. Nebo to je v jiném světě? Já hraju tolik světů, že nevím teďka momentálně, kde to je. A takhle velký Darkwood jsem neviděl, nebo to je... To není Darkwood. Aha, to nevadí. Tak. Tyčky ty beru rozhodně. Pavouk, pojď sem, kde seš? Já ho slyším, ale nevidím. Necupeš? Je neviditelný spider? Nevadí. Tak tady to taky prosvítím. Tak tady je dobré. Vyskoč sem, pojď. Tyhle ty velký zajímavý stromy, někdo říká na K. Karma strom. Je taky jakože prděj, protože musíte líst, ale je z toho strašně moc dřeva. Jinak uprostřed náměstí je Oak Dark strom, jo. Nebo světlo tmavý dub, tak česky řečeno. Tam zaměnil. Tak. Jsem tam zaměnil kmen. Užil jsem tmavej. Tak je to takovej kříženec. Ještě ne. Ještě nejdem spát. A to je to všecko. Tamhle je ještě bordel. Pojďte ke mně, holky. Tak. Je toho tady hodně, no. Ahoj, to by asi. Přeju ti hezký večír. Kdybyste se chtěli na něco zeptat, tak rozhodně. Já teďka jako budu se soustředit na tohle, takže moc mluvit nebudu. Nevím teďka momentálně o čem. Možná teda jako, že stihnu udělat ten velikánský kruh náměstí, přemýšlím, že bych ho dneska zrobil. Ale... Asi ne. Nebudu mít na to moc času. Takže bříza dolů. Chvíli půjdem spinkat. Tak jo. Lehni, macku. No, než zase lehne. To bylo rychle. Jsem nečekal. Uvidíme, jak vyběde čas. Možná se rozmyslím. Taky možná se rozdělím, jak teďka jsem málem řekl. Na dvě části. Je vedro, mohl bych se převlíct, že? Tak. Pokud máte Bedrock verzi a máte nějaký svůj server, není problém. Klidně se k vám půjdu podívat. A pokud to máte někde jako server Aternos nebo něco takového, tak by to šlo taky, ale... Tam je problém, že mnozí závidějí a nikdy nic nepostavili a píšou, no já budu stavět a budu tohle a nakonec vám vypálí celý server. A nebo vám ho ukradnou. Tam jsem viděl creepera, takže si dám trošku majzla. Trošku jsem se netrefil. To neznamená, že jsem netrefil. Tak, tohle bych potřeboval asi klejvnout někam jinam. Já to jen tak plácnu někde.
Už zas. Hraju bez cheatu, hraju to na hard, pokud vás to zajímá, jo. Takže si musím dávat majzla, už jsem tady asi kolikrát, ten dash je tak nahlas. Není. No to je dobrý. Pardelko. Ty krásu. Ještě radši osvítím okolo. Tak, kolik vyroste dubu? Když to dám takhle. Ještě by to chtělo nějaký saplingy. Já zkusím dát fofko dál. Prdelky, ty vole, to je fakt já to mám ve sluchátkách, jo. A tady je další. Někde pěkně prásklo. Já mám strach normálně, fakt mám strach. Maminko, já nechci. Já už budu hodný. A tamhle je pavouk. Tak pojď ochu. Teďka je možnost creeperu. Teď tady to odpálilo listí, vidíte? No, strach normálně, to do mě práskne a přijdu o materiál. Hlavně o XP. Fuj! To bouchá vedle mě. To se mi nelíbí. První bouřka, jo. A pěkně silná. Je hodně vysoký. Mám ještě místo vážení, jo, ještě jo. A jestli to odkryju... No, nevím, nevím, no. Asi půjdu do dolu, tam to nebude tolik slyšet, že? No macku, já si mám teďka lehnout za bouřky. I do mě uhodí. Tam byl blesk u mě. Mám takhle pěkně šikmej. Tak, už by to mohlo skončit, ne? To je úleva na uši. Dobrý den. Já ale neposkytuju slevy. Jenom nové náčiní. Tak, to si tam nech. XPky, pojďte ke mně. Já, pidi creeper. Ne. Já už tě vidím. Jak to, že zbouchnul? Co to je za slušnost? No to nezakraju ani za zlatýho čuníka. Dobré, no. Co pak se stalo? Jablíčko, to není. Tohle můžu vyhodit. Haló? Jo, já měl blbě, já se omlouvám, já jsem měl blbě teďka myš. Tak. No, tu bude dírka, no. Tak ji zapchaj. A dva stromy z toho vyrostly.
Tak dáme další. Tak jo. Třeba to vyroste všechno, jo? Možná. Uděláme mega strom, jak to tak vidno, ale tohle musím hlavně pokácet, ať se to nespojí. Nejlepší, když máte za zádama tři creepery. To je pak šlupa. Nebo přiběhne pidi hajzlík. A sundá vás na jeden hit. A dalších 12 levelů kaput. Tak, tohle by bylo. Ještě jeden. Děcko, fajn. To byl hodně velký. Dívej, ovce neplašně. Prej ne, no tak ne, no. Je další, tak. Tamhle jsou taky saplingy. Všecko možný, pokud možno se sbírám. A to oko jsem sebral taky, jo. No tak to je dobrý. Tak tady je další v řadě. Teď sem, tam tady máš být, tak. Ráda. No, kolik toho mám? Na tu dobu nic moc? No to jak si nepřibývá. Tam tohle zahodím, tamhle do vody. Tak. Toho materiálu bude fakt velice moc. Potřeba. Ty budu muset nějak postupně zjistit, ne zjistit, ale nějak automatizovat. Jako dřevosklad máme, jo, není úplně hotový, ten dneska uvidíte. Už dokonce jsem na něm stavěl a byl jsem. Ten mám vedle hory. Protože ten je velice potřebný. Kde jsou, já jsem si udělal, jo, už jsem si říkal, že jsem si udělal málo těch sekírek. Jo vlastně jo, to je u mě. Jak jsem se zmiňoval o těch slimech. Tam se běhnu pak dolů. Původně tam budou ještě patra, že jo. Nemám ještě vykopaný ani. Dneska bych se možná na tom mohl částečně nějaký vrhnout. Zrovna tam to nemusí padat, já tam se mi nechce. Seberu zas to oko. Pojď. Dobrý. Že jsem ho sebral vážení, že jo? Ne, nemám ho, fajn. Tak, strom je pokosený. Tady ty dopadaj. Tamhle jsou saplingy. Když co tam spadlo? Jo, to. Nejhorší, než jsem měl, než byl update a než jsem musel opravovat systém. Tak najít Darkwood, tak jsem se docela našlapal, naťapal v Minecraftu. Kytičky zasadíme, když bych je mohl zasadit červený, nevím u včelek, jestli mám těch divokých. Nadojíme se. Ej, s mojí postavičkou. Tyčky beru, to je jasný. Tak. Tohle vezmu, to taky vezmu. Červený nebo jsou růžový ty tulipány. Tady je 8. Tohle ještě nevyrostlo, se divím. Uvidíme, co to provede, jestli to vůbec vyroste, jo. Ale vím, že na serveru vyrostly takhle třeba vedle sebe. Ta dírka mi tady jako... Ne, to je v pohodě. Tak. Mě zajímalo, jestli je to možný takhle. Vemte si, co z toho bude dřeva, jaký halustrom. Pokud to vyroste. Hele, vypadni.
že mi zakálíš postel. No, tak tady ten halus skácet nebudu, vezmu si břízu. Myslím, červený tulipány nemám. Nejsem si jistý. Já chtěl kouknout na to fofko, ale pak tam přišel creeper, že? Render distance. Tak, 56, tam bylo 64. Jo. To by mohlo být dobrý. Ježiš, je mi z toho blbě, musím si na to navyknout. Okay, čím blíž nebo tím blíž? Pardon, že do toho teďka hrabu. Jo, mám to dobře. To byl malý stromek. No a půjdeme se taky zběhnout podívat na macka, co tam troli. Takže nikdy by náhodou vypadl chat, klidně zaspamujte dvakrát, to napište, já to pochopím, jo. On občas takhle jakože vypadne. Občas se i přeruší stream, tak neodcházíte, měl by naskočit a pokud nenaskočí, tak to pustím znova a pokračuju dál, jo. Když se s váma nerozloučím, tak stream ještě nekončí. To je velký dosah. No jo, já si tady musím zase dát pod sebe. Tak, teďka už půjde pryč, jo. Ještě radši juknu. Co kdyby. Ne, vypadá to dobře. No a s bambusem předpokládám a ještě s tím biomem bude trošku problém. Tak ale já nemám místo na to ostatní. No jo, sebral jsem to boko, no. Tak, jeden strom vyrost. Asi jim to bude trvat. Tak, kam půjdeme dál? Já se budu stáčet tenhle ten stromek, tady asi nechám. K sobě dom. Ty krása, to jsou velký. To peří bych mohl taky zahodit. Břízy není dostatek. To tu si vezmu. Kdyby to nebude stačit. A bude stačit, to jsem rád. Nebude stačit. Kdyby to šlo, tak pustím ještě hudbu, ale nevím, co to bude dělat zase se streamem, že jo. Ten je rozrostlý. To tam už není potřeba, že? Tak. Strom fuč, aspoň doufám. Jo, je. Hele, tamhle další vesničan, to už je třetí. Zase to voko, to je... Dobře, tak to hodím do tyhle... dírky. Je to z toho Darkwoodu, že jo? A Macek chce jít spát. Já jsem vlastně psal, že budem chodit spát kvůli creeperům. Ty jablka chci, občas se nám tady spawnujou, máme vesnici nedaleko, sice zombie vesnici, ale se dá napravit zlatýma jablkama. Teda aspoň myslím, že to tak je. Mám říza, super.
Vypadá to, že to vyroste dokonce možná. Nevím, no. Jako průchod dobrý. Vemte si ty, jo. Teďka už tady je mraky dřeva z toho. Ne, dobrý, pavouky nechci. Zase sbírám. Ale to nejsou ty ouky, ne? Jo? Dárky jsou. Tak. Juknem, samozřejmě emeraldy, že jo? Sprung nepotřebuju, nic z tohohle nepotřebuju, pumpkiny už jsem našel. Tam pak na zahrádce, na ty zimní, budu moc pěstovat. Tak, co vyhodit? Kuře, tohle. Tulipán chci, takže zatím vyhodím toto. Půjdu sem. No, jasně. Tak kde já jsem sázal? Alu, kde jste hoši schovaní? Kdyby to, jo, tady to je. Mhm. Tak, v pořádku. A tenhle rovnou pokosím. No se s tím dá pak hezky designovat, že jo, když si to tak vezmete kolem a kolem, pokud to vyroste tak, jak chcete zhruba. To vy jenom voloupete kůru. No já se fakt pojdu zběhnout, co tam zase macek troli za boudu. Inspektor, jo. Koruna pryč, sekira pryč. Kolik mám tyček jsem nazbíral? 28 z těch stromů prozatím. Samozřejmě ne, seberu je určitě všecky. Enderman. Jo, u souseda jsme byli konečně v pekle, to jsme ještě stihli po tom rybníku. Jinak záznam můžete sledovat tady, stěžejní scénu, anebo se podívat a hlasovat, co byste chtěli, aby bylo u rybníku, jestli rybář, anebo vodník. Že se pokusíme postavit postavu rybáře nebo vodníka, až teda bude mít čas a bude dostupný. My spíš to nestíhneme třeba najednou, jo, pak ještě do toho bychom stavili něco. Tady jsem zapomněl, jo. Zloděj! Kradeš kostky, tyjo. No já ho lajzovat nebudu. Já jdu odsaď pryč. Jo. Tady mi nevadí, že krade kostky. Horší, kdyby mi ukradl ze stavby. Já nevím, že ten obchodník nabízí za emeraldy. Kdyby nabízel za něco jiného, tak bych ho nemusel krosit. Jo, to je velká škoda. Tak, dvě kůže další. Jo, tulipán jsem si vzal, ok. Tady je nějaká kejvka. Do ní jen tak najuknu. Podívám, co tady je. Tam to vede. Vypadá to, že to vede dolů. O, železo. To nemáme. To moc není. Vážení, víte, co je tohle za zvuky? Wow, no tak to jo. Je průrvek. Pána Alžběta první. Tam už se asi netrefím, ne?
Ty kráso, vidíte to? A bych nechtěl teďka momentálně spadnout. Doufám, že tohle není dutý pode mnou. Ale nejjednodušší cesta, která tu je, no. Když už jsem tady, tak to železo musí jít prostě to ore pryč. Jo, ale musíš mít místo, a co teďka? Dárky. Birč nechci vyhodit, slepici určitě najdu. A tady je další. Mám mobil na popel. Ta zítra, jo. Cože? Co? Popel. OK, no. Tak dobrá. Tak já zběhnu, než tady už macek nebudem. Tak. Jo, jasně. Nevím. Jasný. Hej, další kejvka. Už je můj. To bude podobný, možná, že to bude slejzat. Já to jdu pročekovat, proskoumat. A nemám jako uhlí, to by se docela... O, oh, dobrý den, pane Creeper, pane zombie. Jako když by měl bouchnout. Tyjo, tady se bojím normálně, opatrně. O, oh, jako kdyby měl bouchnout. OK. No, to byla šupa. A jak tohle nevede, tamhle je štěrk, tam by mohl spadnout. Na mě. A. Ah. Já jsem přemýšlel o uhlí a ono uhlí tady je. Já bych řekl, že to vede do ty průrvy tam vedle, jak jsem byl před chvíli. Co myslíte? A těším ještě tady nějaký uhlí. Zatím jsem nenašel diamanty. V pekle jsem nebyl. V Netheru. Což na jednu stranu vadí a na jednu stranu nevadí. Vadí mi to z toho důvodu, že nemám světla. Ale nemůžu tam jít nevybavený. No. Já s tou torčí si poradím někde. Třeba tady do ty průrvy. No, to pokračuje ještě dál. No a předpokládám, že je noc. Tak. Doufám, že jdu domů. Jo, měl bych jít. Já jdu domů. Podívám, jestli tam mám ten tulipán, tak ho nesu zbytečně a mám zaplácnutý flek. Tady je zase další průrva. Měl si, já nic nemám. Jo, já mám mrkev v ruce. To je hladovej. Tak, napapanej. Jdem se podívat k Mácovi, jak je na tom.
Jo, tam je s lopatičkou. Kolik úprav na psí boudě bylo provedeno tento den? A jo. Tak se nějakou střechu. Bože macku. Trošku fantazie. A to jak to tak vypadá? No dobrá, má tady trapdory. Asi bude líst bokem. Tak bude jeden stream ohledně Macka učíme stavět domeček. A se Enderman. Já se jdu vyspat k sobě, abyste viděli, kde mám to skladiště, doufám. Jo, tyčky mám, takže udělám ještě takto. Tak, dvě uhlí nechci vyhodit. Tyhle, co vyhodit? Ulipán. Tyčky, kobl. Ten můžu natěžit. Tak, tady to nějak jak sice nerozsvítilo. Ne, že bych měl něco proti ty stavbě, ale takhle z boku dobře to volemovat nejspíš asi jo. Tady a tady a tady a tady. Tak. Chvíli hejbat nebudu, aby se to srovnalo ten obraz. Doufám, že mi něco nevleze do zad. Tak. Tamhle pan Creeper, on to tady není osvětlený. Jo, vypadá to, že ty červený tulipány tam jsou. Nesmí mě vidět. A už mě viděl, už jdu pryč. Ježišmarja. No jo. Tady to potřebuji taky do toho dodělat. Takže, ohledně toho základu, je to tady jo. Skladiště, dřevosklad není ještě hotovej, teda úplně, to já tam nevyskočím. A to se tam radši podívám až ráno. Čím více torčí, tím jsem si jistější. Tak. Dobrý. Tady mám zimní zahradu, která roste. Tam někdo něco to tady pošlapalo. A to měl vzít nůžkama. A zas na to nemám místo. Tak tulipán pryč. Musím vystřihnout nůžkama. Musím dávat... čuník už se zabydluje. Pozor. Tak jo. A tady je moje základna, no. Kávička. Rozpuštěná. A pak máme tu pícku. A to si vezmu teda nůžky, já bych řekl, že to bez nůžek nepůjde v tomhle, abych mohl vystřihnout a udělat z toho lampu. Jedno, pojď. Nebo mám v bedně? Jo, jedno mám. To je takový Ne, jsem na počítači, hraju Bedrock verzi, ale jestli se chceš připojit, vím, že mě máš ve Friends, tak se můžeš připojit, ale žádný blbosti Saber na světě. Ahoj Mety, vítejte hoši. Tak, já chtěl udělat nůžky. A já je nevidím. No. Up. Takže takhle jo, prostě musíte se otáčet, musíte dávat pozor na to, jestli nemáte creepera někde opodál, protože ještě jednou pozor, dávejte pozor. Tak, tady mám nějaký dřevo. Tak to naskládám sem prozatím, abych měl místo. A já jdu vyzkoušet, jestli se dá střihnout dýně bez toho a jdu sebrat to železo. Máš mega blbou grafiku.
počkej, teďka tě nechápu. Buď konkrétnější, jo? Jo, půjde to udělat, super. Já uložil nůžky. Tak kde jsou ty nůžky? Ježiš, já je mám u sebe. To je vůl. To je vůl. Takhle u sebe to nestřihnu, že? Ne. Snad nikdo nezlobil, co jsme tady nebyli. Ne, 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 všichni byli... A no, Máca, vítej. Všichni byli úplně super, co přišli, co dali follow. Tak, půjde to, nebo musím to stříhnout přímo? Ne, musím jít stříhnout, tak já jdu stříhnout a pak jdu. Jo. Nevím, proč mi to tam ukazuje, já si tam musím dát torčku ještě. Tak kaktusům se mety daří dobře. Prase mi to tady asi podupalo. Tak, porkin. Jo. Jasný. Tak to musím udělat takhle, když je to. Okay, ale možná to půjde, i když to položím. Pojď. Počkej, já nechci plavat. Jo, jde to. Takže nemusím to přímo, stačí to jenom položit. To jsem já nevěděl zase. Tak. S motičku. Motičku. Houé. Saber, kdybys napsal konkrétně, o co se přesně jedná, tak ti na to můžu reagovat líp, víš. Máš blbou grafiku. Tohle, jestli je blbá grafika, tak to je shader, který vidíš. A když ho vypnu, tak bude v dole tmavo. A teďka momentálně je zataženo. Jo, máš tady stíny a jiné věci. Tak. Takže nevím tvoji reakci. Jo, konečně můžu osvítit dvěma. Tak, oni asi nesvítějí moc dobře. Na ten bych to potřeboval trošku. Jo, tady to nemám dotažený, tak to jo. Kde mám houle? Kde jsou houle? Tady byla řepa. Jo. A na jednom bloku byla řepa. Tak já musím najít houle. Tak. Houle. Je houle. Jole, kde je? A tady je hole. Tak, železo si dám sem. Už je možná noc, ne? Ještě ne. A řepu si nás zasadit musím. Chtěl bych ztratit ty kůže, těch moc taky nemám. A jak jste se měli vy? To? Bylo super dneska. Tak, hole. Řepa. Jedna. Ne, já ji chci zasadit. Počkej, udělej semínka, ne? Že jo? Aha. Počkat. Beetroot. Pumpkin seed. Okay, proč já nemůžu? Můžu akorát sníst? To já nechci. Zvoraný. Já proto to nešlo. Na to nekliknu. Haló, proč nejde zasadit ta řepa? Může mi někdo poradit, proč mi to nejde zasadit? Já nemám semínka. Jo. Aha. OK. Dobrý. Chyba byla v bedně na mé straně. No. Tulipán teda z toho se tam zůstaň a měj se fajn. Vůbec mi nepíš.
Tak, co nepotřebuju? Holé si tady, holé si tu nechám. Jo. Až budu mít další, tak zasadím další. Takhle ti to nevyroste? Mety, opravo, prosím tě. Jak to? Proč myslíš ty stromy? No, neříkám, že vyrostou všechny stromy. Když vezmeš, že kaktus roste v Alpách, jo, když oběhnu tady okolo, Cibr, jo, koukej, to je úroda, co? Au. Tak. A je to. Tady oběhnu. Tady pak musím ještě doplnit další materiál. I když počkat. Já si vezmu ten tulipán zpátky, malem jsem skrešnul dolů. A zasadím si ho tady na zahrádku. Tak. Až budu mít více kytek. Já vím, že tady už pak další nevyrostou, jo? Protože nejsou vedle sebe. Tak. Dobrý. A nemusí vyrůst ani tady ty 4 saplingy. Tak co nepotřebuju? Turči mám, tohle, jo, kaktusy uklidím, ty tam nemeč. Nůžky si brát sebou nebudu, to je zbytečný. Pumpkin seed nechám tady. Kaktusy byly tady? Jo. Tak bříza 5 saplingů. Fajn. Maso ještě vypíct. Počkám si. Jak jsi to myslel s tou grafikou? Není jako hardwarem. To myslel ohledně hardwaru. A co ty a počítač? Tak, maso mám hotové. Tohle přidám sem, kdybych náhodou sem běžel a... Zatím na železo nic nemám. Tak. Darkwood, birch. Já nevím, jak to dole v tom dřevoskladu mám, tady to vyberu. Že mám na to místo. A půjdeme do dřevoskladu. Tady s kolegáčem. Jo, tady je až hlína. OK. Jo. Pát můžeš v noci, aha. Je zataženo a mě to mate. Saber, ty ses mě taky ptal na PUBG, že jo? A dneska seš na tomhle účtě? Ne. A jdem se schovat. Měl jsem tu lišku, někdo mi ji pustil. Byla hezky ochočená. Jo, birch, plenky. To dám sem. Tady byl dark, že jo. Nástroje. Jasně. A takhle ne. Tak. Tady a tady. A nejspíš na tu stůl, jo, je tu stůl. Dělám nějaký bedny taky. Dolů dám nějaký barely. Protože tam by to pak nešlo, ono by to šlo otvírat, ale proč je tam nedat, že jo? Tak, tohle dám potom nejspíš pryč. Tady bude oak jenom. Zatím to udělám takhle. Můžu si s tebou prosím zahrát na mobilu, jestli to jde? Ano, jde to i na mobilu. Musíš mě mít ve Friends na Live Xbox.
Jo, Saber. Tak to jest. Tak, já přemýšlím. Viděli jste, že jde na sud placenout? Já jsem to ještě neskoušel. Dostaneš parcelu? No jo, ty schody. Dobře, když už tady něco dělám. Si vezmu ještě tenhle ten stack, udělám schodiště dolů, krumpáč mám u sebe. Dostaneš parcelu, tam můžeš stavět a hlavně pokud chceš jít za mnou, tak se otáčej. A pokud uvidíš creepera, tak půjde celou dobu za tebou. Tak je potřeba ho otáhnout někam velice, velice daleko. A třeba ho utopit. Oni teďka po tom updateu strašně, strašně bouchají. Tak jo. Tak. Nám set mělo. To není dobrý. Ano, můžeš. Jsem odpověděl. Čtu celou dobu chat, neboj se. Ale nevím, jaký tam máš delay. Refreshni si to, já tady celou dobu mluvím. Víte, jestli seš tam, prosím tě, napiš mu za mě, že jsem reagoval a že reaguju na chat, jo? Protože bych řekl, že mu zase nejde zvuk. No, takže takhle. Protože já nevím, buď se ti vaří mobil, nebo fakt nevím. Tak, tady na chvíli světlo nebude. Jo, teďka už může být. Jak tak vidmo, tak to funguje. Asi ti nefunguje. Jak si to refreshni, když jsi v pětku. Jsi... Je... A... Mělo by... Jinak jsem říkal, že můžeš jen pozor na zelený potvory arkády od ta. Jo, to je dobrý nápad. Odtahuj co nejdále. Tak nevím, jestli mě teďka momentálně slyšíte, ale kdyby, tak prosím vás, můžu vás požádat, vážení diváci, když někdo, já reaguju a někdo píše do chatu, že jestli čtu chat nebo něco takového, buďte tak dobří o to a napište mu, jo? Že jsem reagoval, zkuste mu to napsat, že ano, odpověděl a tak dál a tak dál. Zhruba to, co jsem říkal, tak mu napište. Jo. Ale pořád se otáčet. Otáčet kvůli creeperům, aby něco, ty mě zabije pavouk, nebouchlo, tak. Dobré, kde je ta potvora z... Já tady vykopu, abych mohl položit ty schody a měl toho z krku. Jenom torči, kdybych to nestačilo. Není to moc nízko, ne. Jaká verze? Musíš mít tu aktuální verzi. Vážení, počkejte chvilku, já jdu do menu. Máš ji vpravo.
vpravo, dole. Tak. A pak půjdu zpátky na svět, jo? No já nevím, jestli mám Sabra. Já bych řekl, že to stačí, já jdu zpátky na svět. Úplně ta poslední verze. Tak. Mně to nefunguje, Sri. To ti nejde. Co? Nejde. Aha. Resiního. Třeba to půjde. Nebo přes Google prohlížeč. To mi neukáže. Tak to je asi někde jinde problém. Tak jo, já pokračuju tam, kde jsem skončil zhruba. To odkopu. Dělám to z toho důvodu, že stejně ten materiál vážení potřebuju. O, teďka se mi to musí otočit. Nerad někoho, pokud tady něco bouchne, nepůjde to už na server. To je na svět, tady. Protože to je pak těžký opravovat. Pokud to neopravíte sami. Já nemůžu pak běhat a zadělávat za váma díry, to je úplná hovadina, to pak jenom můžu celý stream pobíhat. A nenatěžím materiál, který potřebuji třeba na další stavby. A pak ty plány, co mám dopředu, tak bych je nemohl realizovat tady v tom světě. Taky chystám kočičí farmu. Ne kočičí farmu, ale kočičí katr na stringy, to můžem nazvat. Nebude stačit až dolů. Tak. Jak je to ještě? Ještě je to hodně hluboký. Prostě to nejde. A co ti nejde? Mobil. Jo, tak zatím. Zatím. OK. Díky, že jsi přišel. Tak se podívej na záznam. Ta ti funguje aspoň. Když se díváš na videa. Tak. Já se tady pokusím dostat co nejdále. A natěžit toho co nejvíce. Vážení stromy teďka jako nebudu řešit. Aspoň ne tak půl hodinky. Už budu dole. Ne, nebudu. Tak. Nemám rád schodiště, když je úzký, protože se v tom cítím jak králík v kleci. Betty, seš tady ještě vůbec? Pokud nevíte, kdo je Mety, to je můj moderátor, je docela v pohodě, když byste chtěli, tak se ho můžete samozřejmě na cokoliv zeptat ohledně lifeu, anebo i některých her, který hraju, jak to vlastně třeba funguje. Ale tamhle zrovna uhlí. Tak ho smeknem, a místo mám. Koliká ta? 52. úroveň, pozice 2. To
je zvláštní, že? Ale dá se to. Tak jo. Nevím, jestli to tady zadělat. Asi budu muset. Hop. Tak. Jo. Tak jsem to nechtěl. A znova. To se nedělej to na schvál. Nedělám to na schvál. Nedělám. Nedělám to vůbec na schvál. Stalo se vám to někdy? Položili jste to tak, jak to má být a stejně si to udělalo, co chtělo? Co? Edirid, ten se mi hodí, rozhodně. Andezit, sorry. Vykopu celý. Nazdar, Richie. Jsi tu od Bedgana, tak vítej. Já vím, že si myslím dneska psal, já se schválně podívám. Jo, psal dneska, já jsem si toho všimnul, ale nevím, jestli jsem na to reagoval. Protože jsem musel zastavit, zkoušel jsem přes apku v emulátoru, jestli se dá streamovat. Dá se to, možná, že jsi to viděl. Jenom to chce nějaký lazení a tam toho lazení moc není. Přeju ti krásný večír, čtvrteční. A děkuji, že jsi dorazil, doufám, že přijdeš třeba i na něco si zahrát, že jo, to není problém u mě. Jediné pravidlo, no jasně, na kopání si vem krumpáč, to já sekírku místo krumpáče, tak použiju tenhle ten. Tak, taky dva schody, já budu muset vyběhnout nahoru, protože bych to rád dokončil. Jak je to daleko, ještě dost. No, to je ještě moc, no. A nebo víte co, nebudu vybíhat, jenom si to předkopu, protože ten materiál vážně potřebujeme. Je mi dobře, nic mě nebolí. Nebolí mě hlava, přestala se mi točit i hlava, což je super. A tak jsem se rozhodl, že výjimečně udělám takovýhle stream ohledně těžení a hantění materiálu. Já jsem taky venku se projít. Nádherně tam bylo. Pak začalo pršet. Se mi trošku zvednul žaludek z toho, jak ten dešť je kyselý. Když jsem došel, už bylo po dešti. Tak jo. A jak je tobě? Co budeš zítra tvořit? A když mě bude dobře, nebo mi nějaký problém, tak půjdu do lesa na chvilinku potahat to nějaký větve. A taky vlastně zítra budu později se za nějak. Myslím, že na 12 je to plánovaný, takže já tě upozorním na to, že stream sice je třeba plánovaný na 12, ale když nebude ve 12, bude později, je to 100%, jo. Může být i v odpoledních hodinách, maximálně do 7, pokud nebude po 7 hodině live. Občas teda se rozhodnu, že je live i v noci pozdě, což bývá málo kdy. Tak nebude v ten den stream z nějakého důvodu, jo. Ale bude zase náhražka místo pátku, bude sobota, jo. Nedělám to rád, prostě se tak občas stane. Najezdený jsem, spokojený jsem, mám dobrou náladu. Tak co víc si přát, že jo. To vlastně ještě k někomu se přitulit a bylo by to perfektní. Tak se to link polštáře, nebo si vezmu medvídka do postýlky. To dělá snad každej. Co si bereš do postele? Chipsy? Někdo si bere chipsy, někdo si bere bramburky, já si beru medvěda nebo polštářek. Nebo obejmu a za chvíli jsem tuhej, jak se říká. Tak. Hele, kam je utíkáš? Tohle mi tady bude vadit. Byla by velká náhoda, kdybych našel krumpáč, jo? No to já, co kecám, krumpáč, diamanty. Krumpáč. Já mám žízeň v puse. Jsem si zaslapit, dám si kávičku. Děkuji moc krát za klip. To je po dlouhé době. Moc si toho vážím.
Tak. Tady to vlastně zakrýt nemůžu. No a zítra se budu věnovat zase na tomu náměstí. A pokud zbyde čas, tak podle ankety jste hlasovali, ještě to jednou referuju a říkám. Hlasovali, že bych měl dostavět základy u svého jakoby základního domečku. Nebo ty boudy horský. Tak. Takže se tomu budu taky asi nejspíš trošku věnovat. No, pryč. Jak to pak budu muset tady vykopat? Tak. Jak to visí na těch schodech úplně, ne? Tak kočičí farmu, spíš kočičí katr na stringy, takže já nejspíš vynechám ovce. A nebo pak ovce budu mít později, jo? Ovce budu mít třeba na maso, nejspíš. Možná, že to udělám, no, že bych ovce mohl mít na maso a kočky, že budu mít jenom na stringy. Jo, to by šlo. Jenže na to potřebuji vesničany. Bez vesničanů to nejde. Tak já si teda zběhnu, tady je to nějaké tmavé, tak to zatím osvítím. To je moc nízko. Takhle. Tak. Je. Yeah. A už je zase den. Noc, den, dobrý den. Tak. Já jsem galantní vůl jelen. Žchat, birč. Ouk je tady. Nazdar, Béďo. Budeš zítra koukat na mafii? V kolik hodin hlavně? Kolik to plánuješ? Já vím, že jsem čet, že budeš hrát tu remástrovku. 8. To by mohlo, že to je eventuálně možný, no. Já se... 8. No, počkej. Já započítám v hlavě. Když to bude možný, tak po 12. pokud mi do toho něco nevleze, co se může stát, bude Minecraft. Pak nic plánu tak nějak nemám, tak možná, že ještě hodím... asi nějaký ty testy přes ty aplikace, abych zjistil, co to v jaký dělá. A to bude tak maximálně hodinku. Když to sečtu dohromady i s přerušením. Takže asi jo. Jo, bude to reálný. 8 hodin, jo. Dobrý. Ale moji postavičku v mafii nemají zase, že jo? Můj outfit tam nikdy nebude, to je... Jo, já jsem si neudělal schody. 20 schodů, to nebude stačit. To je málo, málo, málo. Ale mě to život stálo, proto je to málo. Zase blbý bedně. OK, tak teďka už budu mít schodu dost. Schody do nebe. Ty kozo, postavím pro tebe. Jo, tak jo. Tak co mi tady zbylo, nezbylo? 64, neříkejte, že to nebude stačit. Zítra v 8. Jo, já bych řekl, že jo. Říkám s ním testování ohledně těch aplikací, některou mám už trošku jako favorit. Přes ten emulátor, nevěřil jsem, že to půjde, v BlueStacku to nejde, v Memuplay emulátoru to jde a docela obstojně až na některé aplikace. Mám to vyzkoušený vlastně na YouTube, tam akorát YouTube nedokáže, nebo ta aplikace nedokáže pořádně zpracovat ten koder. Jo, toto jsem chtěl a tady to je moc vysoko a já půjdu dolů. Jako mafii mám rád, nikdy jsem ji nedohrál, protože třeba přišel crash systém, že jo, a nebo přišel nějaký blbý update a už tu hru jsem nemohl pustit. Jo, to bývají dobrý věci. Tak. Takže jo, přijdu se rád podívat, rozhodně. Tak. Ale to pryč, tady to není osvícený, takže pick ho sem.
Nemám rád, když jako ta moje postavička jde a bouchá se do hlavy, jo. To nechápu, jak to někdo může akceptovat. Musí být úplně blbej. Nebudeme urážet blbostma, že jo. Tak, já už jsem dole. Ne, nejsem. Proč jsem to tady nechal? Já už asi vím. Mi došlo schodiště proto. Tak. Kvůli uhlí. Proč já nehledám uhlí, vážně ne. Já nechci být uhelný baron. No, jsem to moc brzo přesunul. Ale no tak. Jo, Beďo, chci se tě zeptat. Ty už tady asi nejseš. No, tak když tak mu to vzkážeš, Riči. Kdybych na to náhodou zapomněl. Jestli půjde jen tak family friendly zahrát. Jestli má náladu potom na 2-3 hry v F-moru. Pokud nevíš, co je F-mor, tak to je Fortnite. Včera jsem normálně nemohl jsem se trefit, nakonec se mi to pak podařilo, nevím, co jsem to měl za den s tím aimem. Hraju to jenom pro zábavu a soukromně, jo. Ne, že vás chci takhle nějak hantit, nebo to, abyste prostě tady byli. Buďte tady svobodně, potom to je tady u mě. Aha, já tady mám birč. Jo, to mě taky došly schody, no tak tady budou dvojbarevný, to nevadí. Hop. To zadělám. Barvy se přece nestratí, ale už budu skoro dole a mám zase hodně schodů, to je u mě klasika. Jo. Tak, a tady mám ten chunk na slimy. Tohle vykopu, poupravím, když už mám ten diorit, já andezit, jo diorit, jo je to tak, tak. Jeden schůdek. No možná, že to poupravím, no uvidím. Nejdřív tohle vykopnout. To tady můžu prosvítit. Jo, stony, ty tam padej. Jaký materiál by tu byl? Byl tu byl nebo nebyl ten byl? Nejspíš tu nebyl. A proč tu nebyl? Tu nevím. On mi to neřekl. Tak. No tady bude bílý, jo, takhle ke konci. Podívám, tady mi to nevadí, ale tenhle mi vadí. O. No tak. Dobré. I když tohle mi vadí taky, no. Tak. Slime Chunk je jediný emerald za 5 let ve skutečnosti reálného života, který jsem našel. Slime Chunk je někde tady, jo. A jsem naposled viděl slimy. Tak, já se jdu podívat dolů k lávě. Jo, a tady by to chtělo taky schodiště a prokopat to. Já teďka jsem to nestihl. Tak. Tak, dobrý. Tam je taky nějaká průrva. Rád, aby to mě spadlo na hlavu, toto. Štěrk. Tak. Paráda. Vážení, trošku tma.
Nebude potřeba, tohle taky ne. Jsem tady předtím kopal tak nějak. Opatrně prokopu. No, jsem nedal dobře. Kam až to vede? Tam není díra? Juro, seš tady? Jsem čekal, že hnedka budu za rohem. To na mě vyprskne a kaput to. Jak je divný. A, tady seš. Uvidíš světlo. Ty jsem nečekal, a vy taky ne. Že ne? Že to je takto. Musím opatrně. Dokonce se mi stalo, že jsem měl shift click. A to stejně nepomohlo. To spadne do lávy, to mi zase tak jako extra nevadí. To je to docela vysoko, no. Jestli to nechám otevřený, to je docela slušný matro. Půjdu se vysypat do ty bedny, dřevo u sebe nemám, neba. Mám strach, že to spadne. Tady to nahradím. Tak kam to dám? Semhle. Ale no tak, nezlob strýčka příhodu. Jo, přesně, sekirou. Takže po hlavě sekirou. Je dobrý, že to je... Když jste poblíž, takže to stejně padá k vám, jo? Většinou teda. Kde pak je štěrk? O, ne, ne. Poslední krumpáč, co mám u sebe, jo? No, tohle, na to si dejte pozor, když už jdete do inventáře, to se mi vlastně jednou taky stalo. Ono vás, tu postavičku vám to postaví. Nevím, zní to zvláštně, že by postavičku něco postavilo. Ale prostě tak to je. Jo, vidíte? Tady někde bude chunk, jo? Na slimy. Potom tať vyšel ten slime. Tak pojď. Zombie. Slyším dalšího slima. Předpokládám, že tady je někde chunk, jo. Doprd! Nic, ale mě to zabilo. Tak, opaný. Ale mě to tady osvítím. Se nic... O! Já nemám krumpáč na to, zrovna. Tady teče voda od zhora. Hodně nebezpečný. Bych chtěl odpálit. Tak pojď hochu. Nemám, nemusím, můžu. A, ah, ještě jeden. Tak a teďka se zbavit tohohle štěrku. Aj. Ty kráso, tady toho je. Možná, že tady bude spawner ještě na zombíky, to by byl double. Aha. Tak. Vypadni netopíre, nechci tě zabít. Bedgun přiletěl na návštěvu. Vemte si, co to tady je, jo? To stačí do toho lajpnout, to je to dole.
Ty krásu. Je. Yeah. A štěrk je dobrý na to, že ho můžete pustit do lávy. Koukám hušení. Au! Jak jste se odtam tady dostali? Ty dostaneš. A železnou lopatku. Jo. Uj. Tak já tam musím nějak opatrně dolů. Teda. Nemusí tady být spawner, jo, ale může být. Joj. On ho trefil, já se na tohle musím podívat. Oh. Ty kráso, ty střílíš daleko. Tak, to tam zazdím. Ať se tam poperou, hoši. No a já to tady musím nějak vyčistit, no. Nedá se svítit. A sem třeba. Ne, to nedal. Koštěrky je dobrý na cesty, co sami víte. Tyjo, to jsou sloupy. Myslím se, že tam je láva. No ale mohl bych to tady částečně zasypat. Do prčic. Nelekej mě. Tak místo porkyho si dáme gravel. Tak. A už by to mělo být safe, že jo? No, i kdyby mě někdo bouchnul. Je paráda, pak zase nemusíte zatěžovat. Tam spadnete. A jinak jsem na 11, jak tady by mohli být dia. Co vyhodit? Co vyhodit? Co vyhodit? Co vyhodit? Torčky nechci, ne, rotr. Tu lopatku si nechám rozhodně. Se mi bude teďka hodit na ten štěrk, že jo. Tak jo. No. Si to vezmu tou lopatou. Bude to brát a bude to brát, tyhle. Hop. Si pamatovat, odkud jsem přišel. Ne. Jo. O, oh, jaká kejvka se mi pěkná otevřela. Dobrá, dobrá. Dobrá, dobrá. Takže si tady vyznačím rozhodně. Takovou nožku. Mi nevadí, že je to teďka níž. Tak, tady vykopu, osvítím. Dáme to sem. Tak, železo, železo, kujme do katě žhavé. Jaj. Je potřeba sníst to porky. Tak torče. 24. Mám docela dost lopatek, nezdá se vám. Železo jsem sebral, jo, mám. Línu si nechám u sebe teda. Jdem se tam juknout. Třeba najdu dia, což nepředpokládám. Tady okopu takhle hezky. Snížím opatro.
Ještě teda půjdu do předějc. Do prčic a je všechen materiál v kýblu. A je to tam, vážení. Můžeme si tykat. OK, OK. To byla dobrá smrt. Tak. Železo v pytli, krumpáče v pytli. Gravel nechci. Ulovená lopatka v pytli. Dobrá, no. Se dá dělat. Kaktusy nám rostou jak blázen. Jo, hlínu je musím hledat. Ta je tady. No, tak hurá do skladiště. Když tady bych si mohl nafarmit. Sundám tu břízu a je to. Jablíčka jsou fuč. Levlíky jsou fuč. Tak. Tyhle dvě břízy tady pak nějak vyrostou. Vydám třeba sem. O, mám další sapling. Bych to pak mohl zkusit. To je dost hluboký. To udělalo sněhovou kouli. Tak jo, já si jdu teda, materiál je pryč hlavně. Udělat krumpáč, no. Dřevo si nechám u sebe. Nůžky jsou pryč, jestli se mi neuložil. A to jsem chtěl jít na to, na. Jestli najdu diamanty. Redstone tam byl, tohle tady nechám. No asi se to mělo stát, že? Torčky jsou pryč. Jej. Jedna radost, počkat, tohle dám pryč taky. Schody jsou pryč. Dobře, tohle pryč, tohle pryč, tohle pryč. Tak jdeme od nuly. Tady už je to dobrý. Jo. Jo. Diorit je pryč, tady je to nějak vysoko. No, tak možná, že to bude trošku chybět a možná, že to chybět nebude, uvidím. Se ukáže časem. A rozhodně mě to trochu zbrzdilo, no. Sekírky jsou fuč. Tak. No jo, no. Co se dá dělat? Nevadí, nevadí, poradím si stejně. To byl taky fuč. Musím vyplácat celý krumpáč, kdybych náhodou našel. Pokud to tady nebude prdět. Nějaký ore. Jsem se skoro dole. No jo, no. A něco tu zůstalo. Tak jo. Tohle asi udělám stony, nebo neudělám stony. Tak, počkat. To nejspíš mělo být zadělaný. Jo, to bude asi takto.
Já jsem to měl jako v plánu, že ne skočit do lávy, spadnout, propadnout se. Třeba tam něco zůstalo, já tam zběhnu, kudy jsem já tam běžel. Jo, tudy. Ale, už budu trošku moudřejší a uložím si, co nepotřebuju. Tak, krumpáče si nějaký udělám. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Jaký lopatky. Stačí snad tři na ten štěrk. Tak a jeden meč, kolik mi zbyde torčí, docela dost. Tak si dáme levlíčky. Tak. Čup tam s tím. To. Musím udělat takhle. Takhle, tak. Anknov mapa. Jo, aha, to je prostředí, jasně. No, tu brát radši nebudu. Tady na tohle za zlato. Tak, odkopat, překopat, opravit. Dobrý, no. Tak ještě jednou. Kolik, dva nebo tři? Myslím, tři to byly. No, tam bude syčet pavouk, vůbec nevadí. Co tam s tím? Když jsem ho mohl dát sem. To poopravím. Tak. Padej do pece. No, držte palce, ať tam něco zůstalo. Jo, ty orečka. Kytku vyhodit. Orečka vhodit. Tak. Něco důležitýho nemám. Tak, tyčky pryč. Sem. Ušetří ten železný, pokud možno. Ne, takhle a takhle. Jo. A jdeme tam znova, no. Mě zajímalo, jestli to spadlo štěrkem. Já jsem se propadl taky. Ale už. Ale musím dát taky, fuj. No, aspoň, že jsem to tady trošku postavil. Já měl jít dodělat ty schody. Ty tam nevrč. To by platný. Vyplatí se to tady vůbec dělat? Kvůli tomu materiálu. Odkupu další, ať můžu udělat již kostku. Tak. No kam s tou jednou? God. Možná tady mě to jako vadit extrémně nebude, když budu slejzat a bude to uší, že jo? Nebo že bych to nechal takhle jako divný, no. Zatím to řešit nebudu, rozhodně ne, já chci zjistit, jestli tam fakt něco zůstalo, nebo to celý schořelo. Bylo tudy? Jo. No je moje hloupost, měl jsem si dávat větší safe, no. Tak. Haló? Jo, je tady slime chunk, vážení. To nemustačím. Kam zaběhla? Se mi sebral, jsem to slyšel. No.
No tak. Je to teda moc rychle a moc pomalu. No tak na to je, do toho už smysl nemá. Ty krása, to je dlouhý. To mě by zajímalo. Jo, je tady, vidíte? Mám tady slime. Slimy, to je super. Lepivý písty. Ty nesmí spadnout do... Kam jdeš? Já jsem tady. No, nemůžu to nějak osvítit, to není dobrý. Tady by snad neměli propadnout, velký rozhodně ne. Co je tohleto za zvuk? Jako když jezdí na kolejích. Počkat. Hop. Jo. Tak čtyři, tak. Než to vykopuje. Trošku rychleji, že jo? Tak, paráda, ještě těchto dvou sloupů, tamhle pan Kníple. To se mi nelíbí vůbec. Jo, tam toho bylo, ale ještě je. Tak kde mám tu torču? Počítal s tím, že se tady budu s takovým štěrkem plácat, ale... No. Já potřebuji, abych měl volný to uhlí. Abych do něj mohl. Šalalalala. Tak. Takže tady budu mít slime farmu, AFK. To je super. Dva štěrky neohrozí můj krumpáč. Tak abych nezabloudil, ale... Jaj, já mám z toho fo... Počkat, tady jsem... Jo, jasný. Tak, dalších 26. To odbourám. Ale no tak. Teď přijde inspektor Creeper. A řekne, co to tady děláte s tím štěrkem? Tak tady máte zavyučenou, prásk. Tak. Je krásno, to bych neřekl, že toho tady je tolik, jo. Joj. A to se mi nepovedlo. Tak na tohle vezmu lopatku, toho moc nebude. Tady to radši odstraním, abych věděl, že tudy mám odcházet a přicházet. Ale no tak. Jedna torče dole, nevadí. Víte si za tu chvíli, kolik mám štěrku, jo? To je až nahoru.
No, asi se to nepovedlo. Mamhle to dozadu, půjdu radši osvítit, kdyby náhodou se něco dělo. Tam všechen štěrk popadal. Jo, já můžu vykopat ten redstone. Teď vím, že nesvítí hoch. Plavem. Máme něco vzadu. Další redstone. Ty diamanty. O, lapis, pozor. To vám musím ukázat. První lapis. Nádhera toho redstone. Ruditu, jak někdo říká, neúctivě. No ty krása, ještě diamanty, kdyby vedle toho byly, tak já nevím. Tak já do tohohle klofnu, ať to spadne dolů. Tak. Tím jsem na 11, ok. A trošku změna. Najdu nějaký diam? Dřevo nemám u sebe, jak bych musel běžet zpátky. No, že toho tady je málo teda. Ty krása. Levlíky. A ještě něco bylo. Mám tolik štěrku, tak se tady můžu pohybovat, což je super. Jo, to není moc hluboký. Tohle už jo. A nechám to nějak rozsvícený. Tak, cestičky si tady můžu tvořit. Já bych řekl, že tu někde dia bude. Na 11, to je reálný, na 13, na 15, nebo tak nějak jsou dia, ne? Pan Lapis, pojďte ke mně. Enchanting. Ostrý to nůž. Tak, zase tam můžeš spadnout, ty vole. Samozřejmě hantím stále materiál, jo. Já vím, že toho nemám moc. A to náměstí v základu by to mělo stačit. Ale počkat, já vám řeknu přesně, kolik je na ten kruh, jo. Vydržte chvíli. Na ten 60-kovej, kolik potřebujete bloků. Ale no tak, to jsem nechtěl. Tak, galerie. Jo. Tak tady to není. Pardon, omlouvám se. ...340 bloků potřebujete na 60 radius kruh v Minecraftu. To je mazec, co? O, ty kráso. Tady radši budu slowly. No. Asi abych kopal i nad sebe, že? Tak pojedu nějakou strouhu. Někdy bývají u redstoneu. Bývají diamanty. Takže hledám, tak je určitě nenajdu. Ale další kejva. Podívám nahoru, co tam je. Byla náhoda. Jo, takhle, já to obešel. A, špatně. Nebudete tomu věřit, ale hrál jsem před časem se synem. A on hrál na svém světě. A byl u sebe v dole, na miningu.
Je to samý štěrk tady, to je nebezpečný. Normálně kamenným krumpáčem vykopal lapis, vykopal diamanty. Nechápu. Tak uhlí samozřejmě taky. Jo, tam toho je nějak moc. Je nepochopitelný. Tak už mám levely skoro zpátky. Pojď se vselek. Máme 22.17. Vážení, pokud jdete někam se učit ráno, tak je dobré už mít všecko připravené. Počkat, tam krumpáč mám, že jo, jo. Abyste ráno nemuseli chvátat a mohli se v klidu vyspat a jenom pak stát po budíku. Tak, tohle by bylo. Si radši dám majzla. Patnáct torčí. 54, dobře. Horší teďka bude pro mě se tady odsaď vykroutit, jo. Jo. Jsem nebyl tamhle vzadu. Schodím celý, kdyby náhodou jsem do toho někde drknul. A teda blbě, že jo. No, snad je to všecko. To je odhad do prčic. Kde se tu vzala voda teďka před chvíli? Tak pojď. Aspoň víte, na co je dobrý minimálně štěrk, jo. No tak.